Toto video vzniklo za podpory společnosti Smartware. Tak vítám vás u prvního testovacího videa DJI Mavic 3 Classic. Už jsme měli představení, tam jsme si shrnuli nějaké ty základní informace a zjistili jsme, že v podstatě se jedná o Mavic 3 vlajkovou loď, a akorát s tím rozdílem, že vpředu máme klasický Hasselblad objektiv stejných parametrů, jak měl Mavic 3, ale chybí nám tam teleobjektiv. Tak se nám cena trošičku snížila. Nicméně, pojďme si teďka vyzkoušet ty základní letové vlastnosti dronu. Zajímá mě, jestli to bude stále splašeno v normál módu, popřípadě v cinematic módu, a bude to tak prudce brzdit, což je úplně zbytečný, tak jak měla původní trojka, nebo jestli už to firmwareově trošku doladili. Budu stát na tomhle místě, budu to komentovat, za malou chvíli si spustím tady screen recorder a tam budu mít pro vás i telemetrický údaje, jak to letí rychle dopředu, dozadu v těch jednotlivých modech. V podstatě to je stejný jak u klasické trojky. Protože si teďka systém nevyžádal kalibraci kompasu, tak to ani dělat nebudu. Jinak vpředu vidíte, že diody zase svítí klasická červená a vzadu už vidím, že mám GPS mode a mám plnou podporu satelitů. V případě, že by satelity nebyly, tak mi to udrží zhruba do 10 metrů optika ze spodu. Tak, já si teďka ještě zapnu screen recorder, ano, což samozřejmě tady ten ovladač podporuje. Zvukovým znamením mě oznámil, že se všechno rozjelo. A teď si můžete všimnout, že před startem, když jsem udělal první ten krok, tak mě tady na displeji se ukázalo, jestli mám správně a hlavně jestli mám nasazené vrtule. No tak mám je tam, takže já už to podruhé nechci ukazovat. A máme teďka už obrazovku k dispozici, máme počet satelitů, 20, paráda, plný signál, 92% baterky a můžeme nastartovat. Startuje se klasickým příkazem dolů a k sobě nebo dolů a do stran. Můžete ho taky využít v aplikaci Fly, ten automatický start, ale na to já moc nehraji. Při nastartování vidíte, že zase i už ten dron samotný není moc slyšet. No a když přidáte, tak se vám zvedne, aktivovali se hnedka senzory, už zadní senzory vidí mě, po případě tady moje auto, a dron čeká na vaše příkazy. Jo? Hlasitost je stejná jak u Mavic 3, nic se tam nezměnilo. Na to, jak je ten dron v uvozovkách velký oproti třeba mini škové řadě, tak je to furt paráda. Protože když odletím kousek dál, už ten dron neuslyším. Tak. Ovládání, co se týče nahoru dolů, velice jemné, v pořádku. Do stran. Světe div se. Světe div se. Dopředu. Zdá se mi, že teď to mám v normál režimu, samozřejmě. A zdá se mi, že když to teďka ovládám, ať už do stran, tak se mi to zdá, že firmwareově už to udělali jemnější, to ovládání. To znamená, že když to dám do cinematic módu, což je ten nejpomalejší, a budu se s tím snažit popoletovat jenom kousíče, tak by to mělo být pěkně v klidu a nemělo by to dělat takovýto ostrý vržení a chovat se to, jak kdyby to bylo ve sportovním režimu. Jo, to znamená, když teďka letím opravdu v cinematic módu, krokem a pustím, tak se mně líbí, že ta trojka Classic, možná už to vyladili firmwareově i u trojky té ostré verze, ale že to krásně, pěkně, pomalinku reaguje, není to zbrklý. Jo, to se mně na původní trojce, když vyšla, nelíbilo. To stejný, když poletím dopředu, letím krásně pomalu, jo, a bez problémů mi to hnedka zabrzdí. Paráda. Tak to vypadá, že udělali pokrok. A to je dost podstatný, protože ve sportu potřebuju třeba ostřejší povely a řízení, ale ne v normálu nebo v cinematu. Tak jo. Tak se podíváme, jak nám to letí v jednotlivých režimech. Myslím si, že se budu opakovat, ale když už to mám ve vzduchu, tak to vyzkoušíme. Jinak doba letu
je propočtená teďka na 40 minut, měl jsem tam nějakých 95% baterky před startem, uvidíme, na kolik se dostanu při tomto testování, když nebyla zcela nabitá baterie. Jo, takže když teďka mám cinematic mode a poletím dopředu, tak letím nějakých 4 metry za sekundu. Ještě bych si to mohl tady v aplikaci DJI Fly změnit, to znamená, nastavíme si kilometry za hodinu, ale musím akorát zjistit, kde se to tu dělá, tady. Takže kilometry za hodinu změníme teď a když poletíme zpátky k nám, tak letíme krásných 14 km za hodinu, jo, zase od sebe 12, 14, ano. To znamená nějakých 14 km za hodinu mě letí trojka Classic v cinematic módu, nahoru mě stoupá 3,6 km za hodinu, což je pro cinematic záběry nebo pro ty pomalý záběry úplně v pohodě, a klesání je také 3,6 km za hodinu zhruba. To znamená v tom cinematic módu úplně všecko v klidu, jo, dron je úplně krásně klidnej, opravdu se chová velice jemně, nemusím vůbec řešit, kdy tu páčku pustím, akorát při plným výkonu samozřejmě je tam ta brzda ostřejší, jo. Dáme to do normál módu, máme teďka, a zase poletíme. Jinak se omlouvám dneska, že se trošku mění hlasitost zvuku, když se odkloním. Zapomněl jsem si doma mikrofon, a takže to dneska dávám v bezvětří přímo do kamery, ale snad to vadí nebude. Takže v normál módu se nám trojka takhle rozletí a už nám to letí krásných 46, 50 km za hodinu. A když poletíme zpátky, tak je to v podstatě za malou chvilku se to dostane na stejnou rychlost. To znamená, no, zpátky mě to letí 40 km za hodinu. Výborně. Do boku. Tam mě samozřejmě zafunkují senzory boční, takže když se přiblíží moc k zemi, tak to samozřejmě zpomalí, nicméně i do boku by to letělo těch 40 km, dopředná rychlost 50, což je velice dobrý, když se potřebuje někam dostat za dobrou spotřebu. No a když se teďka podíváme, jak to je slyšet, tak na vzdálenost 22 metrů, to je tady před náma ten stroj, tak já ho už skoro neslyším. Jo, opravdu ten zvuk je velice kultivovaný, takže byste neměli nikoho obtěžovat, jo, pokud od něho budete mít třeba tuhle tu vzdálenost. A teďka přiletím schválně zpátky k sobě a zkusíme si ještě stoupání a klesání. Takže nahoru nám to stoupá krásných 21 km za hodinu, což je dostačující. Furt je to lepší, než když to létalo 5 metrů za sekundu, což je 5x 3,6, to je nějakých 17, 18 km za hodinu, že jo? A dolů nám to klesá 22 km za hodinu, což je taky rozhodně lepší než 3 metry za sekundu, což je 3x 3, no 10 km za hodinu. To znamená, stále se s tím trojkovým klasikem i s tou normální verzi dostanete svížnějc nahoru, svížnějc dolů. A už nás zbývá jenom sport, ten je nejostřejší samozřejmě. Pozor, ve sportu se vypínají senzory, to znamená, že vám to spolehlivě narazí do překážky. Vidíte, že teď tady sklesám ve sportu, tak už zatímco v normál režimu se aktivují senzory a už to ke mně nepoletí, ano, senzory, vidíte, pípá vysíláč a nelze k sobě přiletět, tak pokud bych to udělal ve sportu, tak senzory nebudou aktivní a já budu moct klidně k sobě doletět a mohu se tak s tím dronem zranit, takže pozor na to. A ve sportu tedy tam trošku výš a zkusíme rychlost dopřednou, to znamená, do středu nám to letí 55 km, 60, 65 km za hodinu v tuto chvíli, což je velice slušný, tím pádem odolnost proti větru bude rozhodně slušná. Není problém, aby vám to vydrželo nárazový vítr 50 za hodinu, 60, si myslím, že to by taky mělo dát, když to letí 60 za hodinu dopředu. To znamená, odolnost bude velmi dobrá. A co se týče nahoru,
Tak by to mělo být asi stejný. No, nahoru to letí 28 km, skoro 29. A dolů nám to klesá zase 21. Ano, 21. To znamená, cesta dolů je stejná jako v normálu. To znamená, ať už máte normál mod nebo sport mod, furt vám to pěkně, svížně poletuje, jak nahoru, dolů, nemusíte na nic čekat, ušetříte baterku. Paráda. Zase mám to ve výšce 30 metrů nad sebou a v podstatě ten dron jako lehce slyším, jo? Ale není to nic, co by bylo nepříjemné pro okolí, aspoň pro mě ne. Tak. Takže letový režim jako takový, jako ten letový projev je dostat... Já jsem s ním spokojený. Teďka nějaký ty základní funkce. Když teďka se podíváme, odletíme kousek dál, ať nám to tady nebřučí u hlavy. Tak když se podíváme na letový funkce, tak podíváme se, dáme to do normál režimu, tak a koukneme se, co nám nabízí za funkce. To znamená, tady vidíte, teď to uvidíte přímo na screen recorderu, máte tady fotorežim, videorežim, mastershoty, quickshoty, hyperlapse, pano, to znamená nic, co by vám mělo chybět, ať už jste běžný fotograf nebo i ten poloprofesionál. Takže když se teďka podíváme na foto, tak umí to dělat single fotku, AEBčko, burst a časozběr, paráda. U videa to umí klasický normální natáčení, noční režim, tam bude samozřejmě upravená kamera a její parametry a slow motion. Paráda, protože my víme, že umí to ve 4Kčku až 120 snímků za sekundu a z toho už se dá něco pěkného zpomalit. Když se podíváme na mastershoty, tak to je funkce, kterou jsem ještě nikdy neskoušel, pak se k ní třeba časem dostanu. Nicméně, jak vidíte tady, co vám jako nabízí ukázka od DJI, tak to udělá za vás nějakou prostě krásnou cinematický záběr vám to udělá, že to odletí, pak to kolem vás obkrouží. No a quick shots, to je to, co už známe z dřívějška. Drony, rocket, cycle, boomerang, prostě samo to udělá jednu věc, pak se to k vám vrátí. Jakmile to začne, samo se to začne nahrávat. Takže tady u té trojky klasiky zase není nic, co by chybělo. A pak to umí určitě, teď to musím tady nějak zrušit. Ano, jdeme do normálního režimu, tak. A co nesmí chybět, je Active Track a Point of Interest. To znamená, když teďka budu chtít sledovat sám sebe, což v dnešním dílu dělat nebudu, tak si myslím, že bude stačit jenom takhle přiletět k sobě, označit objekt, jak jsme zvyklí. OK, slow motion by nešlo. Dáme normál, pardon. Nelze to samozřejmě dát ve slow motion verzi. Tak, už to mě zaregistrovalo a už teďka bych mohl dát Point of Interest, Spotlight nebo Active Track, klasika, jo? Tím pádem víme, že i tato funkce potom, která bude testovaná, naprosto bez problémů funguje, pak se ukáže, jak to bude přesný u toho sledování, ale to se uděláme už až u dalšího testovacího videa. No a co ještě? Pokud byste chtěli nastavit na kameře světelnost, tak jdete tady přímo ve flajce do nastavení EVčka, dole ve spodní části si to potom ručně můžete nastavit. Přirozeně, když už jsem u toho, nechybí jak automatika, tak i pro nastavení AVPROčku. Nastavení kamery už si měníte clonu, čas, všechno, co potřebujete, ISO a tak dále a tak dále. Tak jak jsem říkal, můžete nahrávat do D-logu, do HLG formátu nebo do normálu. To znamená, i pořád není problém, abyste v podstatě si vybrali to, co potřebujete a pokud si chcete hrát v postprodukci, není problém i to nahrát do toho D-logu a pak si s tím hrát dál. Tady koukám, že nemám vloženou kartu, ale mám vnitřní 8GB paměť, takže já se omlouvám, pokud jsem v tom předešlým záznamu řekl, že není vnitřní paměť, tak je tam malá 8GB paměť, takže já když bych teďka chtěl udělat fotku, tak by měla jí provést, ano, fotku jsem vyfotil, tak stejně můžu nahrát i krátký video. V současné době mám navaleno
Ježíš Maria, 4K na 50 snímcích a video se mi zaznamenává a pak si ho můžu okamžitě tady hned bez problémů v prohlížeči přes DJI Fly, jak uvidíte za malou chvíli, se podívat, jo? Tak, jo, to znamená, ale 8 GB je velice málo místa, to znamená, že pokud byste nahrávali v nějakým vyšším rozlišením, tak tam toho moc nenahrajete. Tak, takže to máme taky odzkoušeno, dobrý, super, kdyby náhodou, tak aspoň na pár fotek vám to vnitřní úložiště poslouží. Samozřejmě ze zadu, kde je baterka, je přístup k microSD kartě a tam ji bez problémů zložíte. No. A to by asi pro současnou dobu mohlo postačovat. Už teďka nahrávám v podstatě screen recordem 14 minut, což už probíhá ten let. A máme 58% baterie. Propočet je ještě na dalších 23 minut, jo? To znamená, když tomu přičtu tu 4 hodinku, 20, jo, možná, že bychom se mohli na 35 minut dostat. Ale to bude úplně ideální, nabít baterku doplná, pak zkoušet třeba active tracky a podobné věci a v tom dalším právě testu zkusíme tu dobu letu, když budeme takhle pomalu poletovat kolem sebe. Dneska jsme tu baterku neměli naplno, ale vypadá to, že přes 30 minut se s tím strojem dostaneme a měli bychom, když papírově píšou 45 minut, respektive 40 minut ve visu. Tak, takže to je, si myslím, pro dnešek všechno, všechno funguje. Rychlosti jsem vám sdělil, všechny letový sport cinematic jsme udělali, nevím. Pro dnešek končíme, díky za pozornost a u dalšího videa na viděnou.